Tak další pozměňovací návrh úplně malé osvojený panem Kuhánkem, je to doplnění části 2, lokalita sídliště Horní Hostely a je to hned ten bod pod tady těmi 19e. No. Takže máme ho naprošené, že snad všichni víme, čím hlasujeme. Pan Urbánek. Já ztotožňuji se, protože to úplně citát. Dobře, prosím, hlasování připravte. Hlasování číslo 80. Pro 14, 7 se zdrželo, 15 nehlasovalo. Návrh nebyl schválen. Tak návrhový výbor, prosím. Opět návrh paní Malé. Pardon, opět pan Kulhánek s technickou. Prosím, já bych rád reagoval na pana Urbánka, který nás tady úplně dezinformuje. Jaká duplicita? Tam žádná duplicita není. Prosím vás, je to návrh, je to prostě názor pana Urbánka. My také kritizujeme názory pana Kose nebo vaše, takže prosím návrhový výbor. Takže tady další pozměňovací návrh paní Malé osvojený panem Kuhánkem, označený jako 12F a je to doplnění části 2 lokality Hostely. A když to teda najdeme na dokumentu 12F, tak předmětem je, že požadujeme, aby zeleň podél významných komunikací, která byla v současném územním plánu označena jako IZ, plněla izolační funkci podél ulice Ryšavého 5. května a jižní spojka. Navrhujeme zelenou plochu odpovídající jiné ploše s vegetací. Dobře, že počkáme, až se tam objeví 12F. Máme ano, ho tam. Ano. Prosím, pan Urbánek. Nestotožňuji se a tady opět trvám na tom, že izolační zeleň, aby byla pojatá jako jiný stupeň zeleně, je v předloženém znění předloženém radou. Dobře, tak budeme hlasovat. Je to hlasování číslo 81. Pro 21, 6 se zdrželo, 9 nehlasovalo, návrh nebyl schválen. Prosím opět, a teď tady máme smršť, pan Kos.